Událostí týdne pro světové kapitálové trhy bylo zasedání americké centrální banky a na jeho výsledek se v dnešním videu zeptám makléře Patria Finance Martina Kicelta. Martine, jaké bylo hlavní poselství Fedu a proč bylo to zasedání tentokrát tak napjatě očekávané? Já bych tam zmínil hlavně to, že Fed už dlouho avizuje to, že začne redukovat svoje nákupy dluhopisů. Což se očekávalo, že v tomto zasedání tomu dá nějaké konkrétní kontury a očekávalo se, že bude snižovat tempem 15 miliard dolarů měsíčně a očekávalo se tedy, že tato redukce začne co nejdříve, tedy už v listopadu. A právě přes všechna tato očekávání byla naplněna. Takže Fed vlastně tentokrát velice dobře komunikoval celou svoji plánovanou monetární politiku. A řekl, že inflace je vyšší, je to kvůli faktorům, které byly považovány za dočasné, ale přesto s tou inflací je třeba bojovat. A trhy velice ocenily tuto komunikaci monetárních autorit a vlastně bylo krásně vidět, že americké akcie až do toho zveřejnění výsledku zasedání prakticky jenom přešlapovaly na místě a vyčkávaly. A ve chvíli, kdy vyšlo najevo, že vše dopadlo podle očekávání, tak se vydali směrem dál vzhůru a včera americké indexy přidali 0,6-0,7%. A třeba ve vztahu k historickým maximům, kde se teď pohybujeme ve Spojených státech a na Wall Street? Jsme stále už několik měsíců, vlastně kromě září, kdy si trhy o něco odpočinuli, tak i teď v měsíci říjnu, i v listopadu opět překonáváme historická maxima, stejně jako se to děje v průběhu celého roku. Akcie Activision Blizzard každopádně včerejší optimismus nepostihl a v závěru klesl o 14%. Proč? Tam byla povýsledková reakce. Activision Blizzard reportoval výsledky, které byly tradičně lepší, než se očekávalo. Tržby překonaly očekávání, stejně tak zisk na akci překonal očekávání. Výhled byl o něco skromnější, než se původně předpokládalo, což je u Activisionu opět zase běžná záležitost. Kouká se do budoucna opatrně. Každopádně tentokrát ta opatrnost je asi i na místě, protože to, co zasáhlo jeho akcie nejvíce, tak to jsou odchody lidí z jeho klíčových projektů Diablo 4 a Overwatch 2, kdy vlastně tyto franchise se velice zadrhávají ve vývoji a investorům už pomalu dochází trpělivost tím, kdy vlastně Activision s těmito klíčovými Blizzard potažmo, protože je to ta odnož Blizzard, která dělá tyto franchise, tak už investorům dochází trpělivost tím, kdy vlastně přijde konkrétní výsledek. Takže další odsunutí, i přesto, že čísla nebyla špatná, tak ty problémy odnože Blizzard, které byly se sexuálním skandálem a kvůli tomu došlo k odchodu těch lidí a kvůli tomu máme teď odložení vydání her a kvůli tomu nám padá cena akcí celého koncernu o již zmíněný 14% za včerejšek. Tak tady by se nabízla otázka, jestli to podle tebe je příležitost k nákupu, takto výrazný propad. Z nějakého historického pohledu musíme říct, že vždycky se povedlo nejenom Activisionu, ale jakékoliv společnosti takovéto problémy překonat. Přeci jenom není to společnost o jednom člověku, takže je určitě na světě spousta kvalitních programátorů, kteří dokáží nahradit ty, kteří odešli. A myslím si, že je to otázka opět času. Activision má takovéto výkyvy poměrně pravidelně. Už před nějakými 4 nebo 3 lety docházelo k problémům této společnosti, ze kterých se poměrně rychle a úspěšně oklepala.
teď jsme zase v nějaké fázi poklesové. Myslím si, že tento propad takhle razantní by mohl být pro odvážného investora příležitostí k nákupu. Martine, díky moc za tvoje zhodnocení. Vám, dámy a pánové, děkuji za pozornost a budu se těšit zase příště. Na viděnou. Taky děkuji a nashledanou.